Ahoj, já vás všechny vítám u dalšího Candle Haulu. Bude to teda za měsíc září, říjen, pokud se nepletu. Ano, za 2 měsíce. A musím říct, že na to, že to je za 2 měsíce Candle Haul, tak tady zase nemám toho tolik, takže jsou na sebe pyšná. Jsou na sebe pyšná, teda jak pro koho, no, pro někoho hodně, ale myslím si, že oproti předešlým videím, co byly teď vlastně za 2 měsíce, tak toho není zas až tak tolik. Tak, pojďme teda na to, já začnu od takových těch menších svíček a potom skončíme u velkých Yankee Candle, která tady je mimochodem asi jenom jedna. Tak, pojďme na to, já začnu teda miminkem, malou svíčkou od Yankee Candle a to je Christmas Magic. Určitě si myslím, že všem známá vůně. Já 2 roky zpět jsem ji kupovala v velké svíci jako vánoční dárek a už tehdy jsem se rozmýšlela, jestli si ji taky mám pořídit, protože to je příjemná vůně. Nakonec teda jsem si ji nepořídila a teď se teda ke mně dostala takto v miminku. A tohle je opravdu typická vánoční za mě, vánoční vůně, kde je příjemně cítit to jehličí, cítím tam borovice, lehce eukalyptus, cítím tam pomeranče, mandarinky a cítím tam kadidlo. Příjemná vůně, nevím, jestli tak to provoní úplně ta malá svíčka, ale přemýšlím, že asi si ji potom na svátky dám do ložnice, aby tam tak něco vonilo a těším se na ní. První si ji teda zkusím dát sem, ale myslím si, že tady ten větší prostor neprovoní, takže potom se přesídlí do ložnice a tam mi bude dělat radost mimínko. Ale fakt příjemná vůně na Vánoce. Tak, a jdeme dál. Jako další mám tady od Ghost Creek, mám tady takhle tento dvouknutý tumbler a je to Marshmallow Bunnies, takže takhle. Je taková krásná modrá barva a já jsem teda čekala, že to bude něco podobného na způsob Peeps od Yankee Candle, kterou naprosto zbožňuju, teda to je sladěrnička, to já mám ráda ty sladěrničky a tady tohle je, jak kdybyste smíchali Peeps, protože je tam cítit vanilka, do toho cítit ty marshmallowní, ale tady já do toho ještě cítím kyselost, já do toho cítím, jak kdyby jsme tam přimíchali kyselé rybičky, jo? Takhle ty gumové želé bonbony kyselé. Takže úplně jako vůně je to příjemná, ale čekala jsem od ní něco jiného. Ale zkusím ji zapálit a uvidím, jaká bude potom za tepla. Intenzita není nic moc, takhle zastudená. Takže uvidíme, jak potom provoní větší prostor. Budu to asi dávat zpátky sem. Tak, jako další tady mám 2 svíčky od Party Light. Od Party Light byste mohli vidět samostatné video. Myslím, že je to poslední, co teď vyšlo s podzimníma vůněma, takže když tak vám dám sem odkaz, můžete se podívat. Takže v rychlosti mám tady svíčky. Jako první mám z rady Glow Light a je to tady tahle. No, ale teď vám přesně neřeknu název, já vám to sem napíšu, nějaký lektvar. A já jsem ji teda ještě nepálila a vůně je to moc zajímavá. Je nasládlá, je taková teplá, lehce kořeněná, určitě tam je cítit z kořice a badian tam cítím, ale úplně lehounce, takže to mi nevadí. A cítím tam spíš nasládlost právě nějakého zimního ovoce. Příjemná vůně, těším se na ní. Takže uvidíme potom. Takhle zastudená je taky taková nižší střední intenzity. Ale co mám tu předchozí Glow Light, tak, nebo z řady Glow Light, tu vůni, ten broskový koktejl, tak ta je taková jemnější. Takže si myslím, že i tahle vůně v tady tom provedení nebude až tak výrazná, že to bude opravdu taková jemná vůně, ale provonila i větší prostor, ale tak jemně, příjemně. Což si myslím, že ten, kdo nemá rád vyloženě výrazné vůně, tak na tohle se určitě můžete podívat.
No a stejný případ, i když teda tahle je intenzivnější, ale není to žádná výrazná vůně nebo bolehlav, je od Party Light Plum Brandy, tahle kráska. A ta mi tady před chvilkou hořela, takže už vidíte, že už jsou tak jako v půlce, protože ji strašně ráda pálím a je to nádherná podzimní vůně, kdy jdou opravdu cítit ty švestky, které jsou takové kyselkavé, protože tam jde cítit černý rybíz a zároveň ale sladké, protože tam cítím med. Nádherná vůně. Lehounce koření, které je tam opravdu jenom špetka z kořice, kterou tam potom po zapálení prakticky ani necítím. Možná jenom takový ten ocásek, jo. Nádherná vůně, taky provoní mi tady celý prostor příjemnou vůní, žádný bolehlav, ale říkám, během 15 minut mi prostě voní celý byt, jo, takže kdo chce rychle provonit prostory, tak určitě tříknutá svíčka od Party Light je za mě super. No a pak tady mám teda nějaké věci od Bath & Body Works a než vám ukážu svíčku, tak tady mám ještě rest už snad, no, tak čtvrt roku minimálně, možná i půl roku. Mám tady tuhle náplň do elektrického strojku a je to vůně linen a levandr. A je to opravdu taková svěží, levandulová, čistá vůně, moc příjemná. Konečně vám ji tady ukážu, takže konečně si ji můžu dát do strojku. A já teda nemám originální strojek od Bath & Body Works, ale já jsem si koupila v Rossmanu jeden strojek a tam pasuje právě i vůně do elektriky od značky Bath & Body Works. Když nezapomenu, dávám sem obrázek, jak ten strojek vypadá a můžete si ho klidně pořídit, říkám, pasuje to tam bez problémů, takže za mě super a moc příjemná vůně tady tahle, těším se na ní. A pak tady mám od Bath & Body Works ještě takhle dvě věci a já začnu tady tím peelingem a to je cukrový peeling, medový cukrový peeling s mandlovým olejem. Já jsem teda ještě neskoušela, čichala jsem k němu, ale nic moc úplně extra necítím, takže jsem potom zvědavá, až vyzkouším. A mám tady tohle tělové mléko Dark Kiss a musím říct, že to je úžasná věc od Bath & Body Works. Já už mám jedno tělové mléko a to v parfumaci Vanilla Bean Noel. A teď teda tady tohle jsem jenom vyzkoušela a jenom jak voní a teď vypotřebovávám právě to první, to Vanilla Bean Noel a musím říct, že nejenom, že ta pokožka je opravdu, že to zhydratuje, ale ty vůně, to opravdu na té kůži vydrží vonět půl dne, nekecám, půl dne prostě mi voní pořád cítím tu vůni toho tělového mléka, což si myslím, že když se natřu nějakým jiným tělovým mlékem, běžně z drogérky třeba, tak, já nevím, do hodinky určitě necítím nic, jo, takže tohle můžu doporučit. Tohle je vůně, já jsem teda tady viděla růží, ona i v popisu je nějaká Burgundy Rose. Bála jsem se toho, růži tam naštěstí necítím. Jsou tam nějaké černé maliny, tmavý vanilkový lusk, plum mask a bergamot. A musím říct, že taková ta teplejší, lehce nasládá, ale teplejší ovocná vůně. Takže na podzim úplně super. Tahle parfumace samozřejmě je i ve svíci. A to mě taky možná někdy budoucnu zajímala. Ale teď teda mám takhle tělové mléko. Tak a k té svíčce. Mám tady teda jednu svíčku od Bath & Body Works a to je svíce Gelato. A já už jsem ji u někoho ve videu viděla, že tady tuhle vůni právě zmiňoval a říkala, že je fakt hezká vůně a já to můžu jedině potvrdit. Bože můj, to je prostě léto,
to je návrat teď do léta. Tam jde opravdu cítit malinová zmrzlina nebo maliny, jahody, citron svěží, příjemná vůně. Bože, fakt zmrzlina, bombóny, Ježíš Maria. Mazec, těším se, až si ji potom zapálím v létě. A nevím, jestli je sehnatelná, doufám, že ano, protože za studena jsem se taky do ní zamilovala. Tak jestli taková bude i za tepla, což si myslím, že bude, protože Bath & Body Works nejenom, že samozřejmě mají tři knoty, takže taky bez problémů a rychle vám provoní větší prostory. Ale ty vůně jsou prostě od Bath & Body Works dokonalé, opravdu dokonalé. A tahle je naprosto boží, takže na ní se fakt těším, jako. Tak, jdeme dál. Já to tady mám pod stolem, takže tady zašmátrám. A jako další mám tady svící od značky Milk House Candle a je to Pumpkin Pecan Fudge. Takhle, taková kráska. A musíte říct, uznat, že ten design prostě těch svící takový jednoduchý, ale s tím opravdu kovovým tady, s těma detailama, jo, i to víčko je kovové, i tady vlastně, jo, takový držáček je prostě stylové. A ta vůně, já už jsem věděla, to mám teda zvýměný, ona už je pálená, tady ta svíčka, a já už jsem věděla, jak voní za studena, protože mě došla dlabanka tady té vůně, takže jsem věděla, do čeho jdu, a ta vůně je naprosto dokonalá. Já jsem teda ještě nepálila, čekala jsem, až vám ji ukážu a pak si ji pěkně zapálím a myslím, že na ní zítra přijde hned řada. Tohle je úžasná a silná, opravdu silná vůně. Já od Milk House Candle vlastně jednu svíci jsem měla, tu jsem měnila a pak mám ten modrý banán. A tou intenzitou mě to nějak neohromilo. Ani jedna, ani druhá svíce, ale tahle zastudená. To je mega, mega silák a spojení právě z kořice, pekanových ořechů, vanilky, karamelu, co já tam cítím, a mléka, mléčná složka je tam. To je naprosto boží a jako tohle, aspoň za studená se to tváří, že to bude zabiják, takže na ní se opravdu těším, jaká bude za tepla. A i když tam je dost, poměrně dost výrazná ta skořice, tak musím se přiznat, že tady mě to vůbec, ta skořice nevadí, protože je tam tak hezky zakomponovaná s těma ořechama, s tím karamelem, s tou vanilkou, s tím mlékem, že tady mi to absolutně nevadí. Takže těším se, jaká bude potom za tepla. Tak, další svíčka a další značka je DW Home a je to svíčka Evergreen Forest. Tak to. Já jsem tuhle svíci vydražila na jedné facebookové skupince a upřímně se musím přiznat, že já jsem si myslela, že to je úplně jiná vůně, a až jsem tuhle svíci vydražila, tak jsem se potom dívala na popis té vůně a řekla jsem si, sakra, to je jiná vůně, to je jehličí. Já teda jehličí mám ráda, mě jehličí nevadí, ale těch jehličnatých vůní už mám tolik, že ty Vánoce bych potřebovala, aby byly teda půl roku aspoň, abych mohla ty svíce všechny pálit, jo? No, takže další hličnatá vůně. Ale musím říct, že tohle je úplně jinačí vůně, je hličí, než co jsem zvykla třeba od Yankee Candle, které teda mám ráda, je hličnaté vůně od Yankee Candle. Ale tohle je úplně jinačí, je hličí. A tohle je takové to svěží jehličí, tohle je úplně takové to, fakt úplně vidím to zelené, svěží, čerstvé, úplně tu zeleň, jo, to jehličí, až taková možná lehce to jde do parfémová, ale nádherná vůně, opravdu, taky, nevím, jestli to teda vidíte, dva knoty, jo, je to ta velká,
velká velikost svíce od DW Home, takže ty svíce mají dva knoty, což je super. A říkám, ta vůně mě fakt překvapila a jsem moc, moc ráda nakonec, že ji budu moct vyzkoušet i další jinou krásku jehličnatou od další značky. A DW Home mám moc ráda tady tuhle značku. Zatím ani jedna svíce, kterou od téhle značky jsem měla, mě nějak nesklamala ani intenzitou, ani vůní, takže za mě super značka. A pokud ji neznáte a nevyzkoušeli jste, tak určitě, určitě doporučuji. Normálně na e-shopu, když si zadáte DW Home značku, tak vám vyskočí, myslím, Fragottino, nebo jak se ta stránka jmenuje. A tam jako mají nespočetně mnoho svíček právě od značky DW Home. Takže to je za mě super, je už takhle pěkně dostupná. Tak a už se blížíme pomalu ke konci. Já tady mám jeden dvouknutý tumbler od Yankee Candle, který je pálený. Je to zvýměný a je to Danish Butter Cookie. Tahle kráska. A to je prostě, to jsou máslové sušenky. Máslové sušenky, opravdu máslo, cukr, teď to sušenkové těstíčko, nádherná vůně, je teda dost intenzivní, takhle zastudená, takže jsem zvědavá potom, jaká bude za teplo, jestli taky bude tak intenzivní. Tváří se, že bude. A moc, moc, fakt moc příjemná vůně. Takže z tady téhle kolekce World Journeys jsem už měla pár svící. Mám ještě preclíky, ty jsem zkoušela, ty byly taky intenzivní. A měla jsem ještě to dračí ovoce, ale to bylo nepálené a to jsem nakonec teda poslala dál. A teď se ke mně dostala tady ta příjemná sušenkovanou máslové sušenky a moc, moc krásná vůně. Ale to budu říkat asi teď u všech tady, co jsem měnila, protože většinou, když měním, tak se samozřejmě vybírám, takže se trefím podle popisu vůně do toho, co voní mě. Měla jsem tady teda dvě svíčky, které vy jste bohužel ani neviděli, protože ty mě nezaujaly a ty jsem vyměnila. Ty jsem vyměnila, jednu jsem prodala, jednu jsem vyměnila. Tak a jedeme dál. A už tady mám velké housewarmery a mám tady od Ghost Creek a je to Orange Cream Soda. Tahle kráska. Já už jsem po ní taky nějakou dobu, nějaký ten rok pokukovala, že bych si ji mohla pořídit. No a nakonec se teda ke mně dostala, aspoň takhle na zkoušku, čtvrtka, taková větší čtvrtka svíce. A musím říct, že to je příjemná vůně. Krásná vůně pomeranče, lehce možná bych řekla vanilky. Je taková nasládlejší, ale přitom pěkně svěží. Krásná vůně. Kdo má rád pomeranče, tak určitě může vyzkoušet. Za mě fajn, že jsem ji neskoušela za tepla a klidně si ji zapálím i teď na podzim bez problému. Tak, poslední svíčka od Ghost Creek je Marshmallow Fudge. Tahle. No a kdo mě samozřejmě zná, tak ví, že čokoláda a marshmallowní, to je moje. Takže jsem musela mít i tady tuhle a je to hezká vůně, za mě super vůně, ale nějak mě nepřekvapila. Je to na styl Chocolate Bunnies od Yankee Candle, nebo já teď nevím, jak se jmenuje, ale od Ghost Creek. Ghost Creek má hodně podobnou a to je, já teď nevím, jak se ta svíčka jmenuje, nějaký cupcake a ona ta svíčka je, já ji mám, ale zapomněla jsem ji sem donést, abych srovnala. A ona je fialová a je tam takový cupcake čokoládový a na vrchu je takový ten fialový čardenický klobouk. Tak tohle voní hodně podobně. Jo, úplně bych... Tahle je možná víc sladší, ale taky tam jde cítit prostě kakao, vanilka, marshmallowní. Jo, příjemná vůně, ale prostě jo, takové...
teplé kakao. Nějak jako říkám, za mě super, ale není to prostě nic takového, co bych ještě necítila. Ale já ji samozřejmě vypálím. Tak, mám tady předposlední svíci a je to značka Country Candle. A od Country Candle tady mám svíci Winter Snap. Tahle. Taky už jsem se po ní další dobu dívala. Vždycky jsem přemýšlela, jestli mám objednat nebo ne. Už jenom kvůli té etiketě, uznejte. Ten pejsek prostě je úplně roztomilý. A nakonec teda se takhle ke mně dostala půlka svíce. A taky krásná vůně. Já když jsem se dívala na popisek, tak já v ní teda cítím úplně něco jiného, než co v ní má být. Ona byla popsaná jako, že má být svěží ta vůně. A za mě jako lehce svěží asi možná jo, ale za mě je to spíš taková ta hřejivá, útulná, kašmírová, jo, něco jak prostě je warm kašmír, něco na ten způsob, jo, taková vůně. Lehce nasládla, říkám, za mě to je prostě svetr teplý. Takže nevím, asi mám jiný nos, ale spíš bych to řadila do tady těch vůní než svěžích, tak právě takových těch teplejších, útulných, příjemných, nasladlých vůní. Takže potom taky takhle zastudena je intenzivní a myslím si, že bude i za tepla intenzivní. Taky Country Candle samozřejmě výhoda, dva knoty, takže taky jezírko bez problémů. Country Candle jsou taky stejně jak Ghost Creek intenzivní vůně, takže určitě ani tahle nesklame. A poslední svíce, poslední svíce, kterou tady mám, tak je velká svíce, je teda od Yankee Candle a je to úplně žhavá novinka, která mi přišla právě včera a je to nějaká limitovaná edice, která se teda k nám bohužel do Česka vůbec nedostala a já vám teda řeknu, jaká svíce to je a pak vám řeknu příběh o ní. Tak je to Santa Puffs. Nevím přesně, jak se to čte, ale tu svíci jsem musela mít už jenom kvůli té etiketě. To je krásné. Oni měli ještě tady tuhle s tím jezevčíkem, co má vlastně takový svetřík zimní. A pak měli ještě jednu, ta byla červená a na obrázku byla lama. Já jsem přemýšlela, jestli mám vzít obě dvě. Nakonec teda jsem říkala, že nebudu zase jako přehánět a vyberu jenom jednu, takže jsem vybrala tady tuhle. Vybrala jsem teda moc dobře a já musím říct, že ta vůně je za mě skoro totožná jako Angel Wings od Yankee Candle, andělská křídla, které mimochodem jsou úplně božská vůně. A tohle je jí hodně, hodně podobné, akorát tady ta vůně je výraznější, takže by mohla být i intenzivnější, i když já teda s intenzitou svíce Angel Wings vůbec nemám problém. Mě provoní jako velký prostor, mě to provoní celý obyvák až do kuchyně, až na chodbu, protože jsem slyšela od hodně lidí, že prostě intenzivní není. Já nevím, jak intenzivní mám. A tahle je, říkám, za mě je to ještě o kapánek lepší než Angel Wings a je teda výraznější, takže doufám, že bude i do velkých prostor, že prostě provoní. No a teď vám řeknu teda ten příběh. Já bych za tuhle svíčku chtěla moc poděkovat Verči, která vlastně tady tohle na Facebooku, přes Facebook prostě zorganizovala a děvčatům, které o tuhle svíci měli zájem, tak vím, že tam psala do skupinky na Facebooku, že kdo měl zájem, tak že bude tyhle svíce objednávat. Tahle svíce, prosím pěkně, nebo tyhle svíce, objednávala Verča z Irska,
z Irska, takže tahle svíce k nám poputovala, nebo putovala až z Irska. A ona, když mi došla, tak samozřejmě tady na spodní etiketě je napsané rok výroby a kde byla vyrobená, jo, a tak. A já, když jsem se podívala, tak tady je Made in Czech Republic. Já nevím, jestli to uvidíte, doufám, že jo. Ale prostě tady je... Asi to neuvidíte. Asi se to nezaostří. Ale prostě ona je vyrobená v České republice. Jako co? Takže ona šla vyrobená, byla vyrobená u nás. Někdy ji tam dovezl do toho Irska a my jsme si ji zase objednali k nám. Nechápu, já nechápu, jak Yankee Candle prostě přemýšlí, když prostě zadá teda výrobu v České republice. Proč, pro boha, proč není i pro český trh? Já to prostě nechápu. Nechápu a nepochopím, prostě Američani mají samozřejmě jinou mentalitu, to je nám asi všem jasné, ale že až takovou. Bohužel, bohužel. Já jsem se tomu jenom zasmála, jo, ale asi to prostě nepochopím a asi už to netřeba komentovat. Takže svíčka, která je vyrobená v Česku, nedá se v Česku sehnat, my jsme ji objednávali, nebo teda já přes Verču, ale Verča dělala objednávku z irské stránky a nakonec ji máme my tady opět v Česku. Takže super, super. Tak jo, no. Schválně budete vidět do komentářů, kdo má tady tuhle svíci, jestli už jste ji palili, co na ní říkáte a kdo ji teda máte, tak jestli vám taky připomíná Angel Wings. Tady ta vůně. Tak a to by byla úplně poslední svíce z tohoto Candle Haulu a já vám děkuji za zhlédnutí a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!